takže je to tady. Letím domů po 2 letech, strašně se těším a zároveň vůbec je mi celý den blbě a chci se mi zvracet, bolí mě hlava. Takže nevím, co se děje, každopádně teď už kráčím na letiště a jdeme na to, nic vám tady natočíme, jak to tady vypadá a tak, takže let's go, mám 3 přestupy, takže doufám, že to všechno půjde hladce, takže jde se na... Takže jsem tady. Momentálně teď tak nějak nevím, kam jít, takže uvidíme. Budu se tady orientovat nějak podle těch tabulí a uvidíme, jestli mě to někam doveze. Sranda začíná, vůbec nevím, kam půjdu, kam letím, takže vím, kam letím, ale nevím prostě, kam tady vyvezí. To je tak vždycky celkově. Takže konečně jsem to našla tu aerolinku, kterou letím, takže tady a jdu na check-in. Takže jde se na to. Není tady moc lidí, což je super. A mega se těším. Takže už jsem před gatem, čekám, je tady, není tady teda moc lidí a jde to celkem rychle, takže tak a takhle to tady vypadá. Takže tady je teda ten gate a už jsem za ním, takže jsem prošla, všechno v pořádku a teďka mám ještě 2 hodiny, než mi poletí letadlo, ale to mi nevadí, protože tady mrtě moc obchodu, takže se aspoň kouknu. Takže už jsem teda tady na letišti, mám všechny kontroly za sebou, všechno jsem prošla, všechno bylo v pořádku a už čekám na letadlo a strašně se těším, takže jde se na to. Jo, ale bolí mě dneska celý den hlava, takže nevím, co se děje, doufám, že to bude v pohodě, uvidíme, zvládnu všechno a těším se, až uvidím moji rodinu, těším se, až dám prostě moji babičce hubaná a na všechno se těším, takže se mějte pěkně, vašte ze svojí rodiny a zatím. Takže ještě se před cestou do posilní. Takže jde se na to, už jsem skoro na letadle. Takže už jsem v letadle, už sedím. Hádejte, kdo sedí v okýnka. Takže jde se na to. Takže první let je za mnou, už jsem teď v Calgary a musím si chytnout další letadlo, ze kterým letím do Londýna, takže mám na tu hodinu, jdeme na to. Hej, tady letiště mají mega pěkné, teda v Calgary mají mega pěkné letiště, každopádně malinko nestíháme, takže už jsem tady. Takže už jsem za gatem, jdu do letadla, nevěřím tomu, že po 2 letech se vracím domů, hrozně se netěším, ale zároveň těším, jestli to dává smysl, ale spíš se netěším upřímně. Jakoby neberte mě špatně, ale to jsou jenom moje pocity. Takže tak, ale jakože těším se samozřejmě na rodinu, to je prostě a na kamarády. Ale to je jediná věc, taky proč jinak bych tam šla. Ale uvidíme, no. Jde se na to. Entre le système de divertissement à votre siège, WestJet Connect. Takže momentálně jsem v Londýně. Musím projít migrační, protože jdu na jiné letiště. Jsem úplně unavená, letadlo se spí pěkně na prd, ale nestěžuju si. Takže snažím se dostat na to letiště. Je to tady jeden fuck up za druhým na tom Londýně. Všude se tady musíte jezdit výtahem, nemůžete jít pěšky. Je to hrozně pomalý, strašně nepřehledný. Takže nedoporučuji si kupovat letenku z jiného letiště, ať nemusíte mít takový stresy, protože já to možná ani nestihnu. Možná mě tam ani nevemou, takže no, uvidíme, nějak to skončí. Takže mám lístek, čekám na autobus, ale je to hrozný, ptala jsem se tady milionu lidí a prostě třeba ten autobus má úplně jiné číslo, než který mám jet, takže já to nechápu, já tomu nerozumím. Takže ježiši ty vlasy, konečně jsem se dopravila na druhé letiště v Londýně, jenomže jsem udělala takovou věc, kterou tady ani říkat nebudu, takže let's see, jestli se dostanu do letadla, uděláme, necháme se překvapit. Takže jsem momentálně na tom druhém letišti v Londýně, už to mám všechno odbavené, ale prostě
jsou to stresy, takže doporučení, bukujte si letenky a buďte si jistí, že to máte z toho samého letiště, ať nemusíte platit 60 € za autobus, jako já. Takže konečně už poslední letadle do Prahy a už tam budu, já se těším, že už to budu mít za sebou. Takže jsem v Praze, nechápu to, ale jsem tady, je tady všechno napsané v češtině, prostě, cože je to, nejsem na to vůbec zvyklá a jsem prostě po 2 letech doma, takže emoce vystupují na povrch a mega se těším a jsem hrozně ráda, že jsem tady letěla jsem prostě 3 letadlama a už jsem byla hotová, můžete to vidět i na mojich očích, že opravdu mi to dalo zabrat. No, nic.